dneska vás vítám u mýho prvního videa z Robloxu na mém kanále. Je to první video z Robloxu. Je to konkrétně hra Ohio, asi možná všichni znáte, možná ne. Dneska jsem vás tady chtěla jenom v té hře jakoby tak prostě provést, ať víte, o co jde a takhle. Já jsem chtěl vám prostě, to jsem asi už říkal, že jsem vás chtěl jako tady projít. Je to taková hra, kterou jsem dřív jí hrozně tryhardil. Asi jste si už mohli všimnout, že mám 566 tisíc. A no, prostě jsem jí tryhardil hodně. Dřív, teď už ji ani moc netryhardím. Ani už ji dost tak hodně nehraju. A já koukám, že tady v mojí skřínce, že tady ve skřínce, tak mám schovaný Skara a mám tady schovaný... Hej, ty jsi... Dobrý, GG. Já mu hledu. Já jsem nečekal, že tohoto je začátek videa, a hnedka na začátek videa, tak už po mně půjdou nějaký policajti. Vlastně, i když jsem nic neudělal. To jsem vážně nečekal, že se tohoto stane. I když jsem nic neudělal. Já jsem nerad umřel, kvůli tomu, že mám u sebe tady tu, jak teďka mám myš, tak tady tu červenou kartu, která je hrozně vzácná. Jako můžete vidět, ne, já nebudu nic pokusit, protože mám málo hápek. A s tou kartou bych nechtěl umřít, protože to je dost vzácná. Je to od vojenské základny. A tady ta karta je vážně už takový jako level hard, aby se našla. Pak tady ta modrá karta je od policejní stanice v takové místnosti, kam tu kartu dáte a pak vám to tam otevře. Tam máte různý zbraně, to jsem třeba jednou dostal. Třeba tady to bloka třeba normálně. Já teda se chci kouknout, se náhodou tady nikdo není. Že bych se šel kouknout, stane se loot. On někdy tam třeba v té policejní základně nebo tady v té vojenské základně tak je jakoby takový jako loot, jako nic moc, anebo hodně dobrý loot. Já si vždycky vybírám ty hodně dobrý looty. Třeba jsem tam jednou našel v té vojenské základně tady toho Skara. Tady je normálně 17 tisíc. Já jsem se ho radši ukryl do skřínky a tam vám to nikdo nemůže sebrat, právě proto to tam mám. A teď jsem chtěl, že já to asi přeskočím, nebylo to normálně. Že ne to poprvé, co mám červenou kartu, tu červenou kartu mám asi už teďka, to bude tak už po třetí, co jí mám. Je teďka, nebo tak teďka asi po třetí, vlastně jenom mám, je hrozně vzácná. No, ne úplně jako moc, ale jako je taková vzácná, úplně se moc najde. Tamhle je Boris, aha. Tak jdeme snipit, hoší. Tam jsou ještě dva, ale. Kam? OK, jestli tam chci vůbec skákat, protože tam jsou dva týpci. To se hodně teďka obávám. A vlastně já tam můžu skočit, protože, nechal prostě skákat až odsud, když mám tady ten balónek. A už jdou po mně. Protože ten balón jako vyskočí do vzduchu a pak můžu udělat, že tohle to rovnou. Takže já jsem strážník, vy si nevšimujte. Tady ten balónek byl na Velikonoce, přesně, a takhle ten hodně vysoko skáče. Co tady můžu ukázat. Takhle skočíte s tím balónkem. Rozeběhnu se, udělám takhle. No, dobrý, no já nevím parkour tady v Ohio. No asi se budu muset naučit, protože tady kvůli těm týpkům. Já asi můžu venku, no má. Já teď tady udělám nějaký clickbait, jo.
Jo, aha, ono to je tady venku, jo. Tak to asi je nový update. Že takhle je tady ven. Já tady teda teďka projdu trošičku v tady tý vojenský základně. Tak tady je hodně dobrý looting, jak můžete vidět. Tahle ta zbraň. Tady. Kámo, yes sir. Tady můžete vidět, tady ta zbraň. M249 SAV. Tak koukejte, má v sobě 100 nábojů a mám do ní 200 nábojů. A vypadá takhle dohromady, vlastně pak vypadá takhle. A ona přesně tady tak stojí 10 000 dolarů. 10 000. A já jsem ji tam našel prostě zadarmo. A to prostě stojí 10 000. Takže dneska, hele asi, mám se nějaký laky dneska. To jsem rád, protože jsem rád, laky normálně jindy nemám. To máme jako laka 18, to je dobré, to jsem dřív měl. Že tady vlastně už nemám žádný jiný, já si asi možná dokoupím místo za Robuxy dvakrát, asi možná. To mám víc místa, já jsem si asi to už dvakrát dokupoval za ty Robux, to místo. Já se to dokupovat budu, protože ono to je lepší a je to výhodnější. A tady to někdo otevřel. Tady to někdo nechal otevřený, hej, ale tak tady to vlastně si beru, protože tam myslím si, že docela dost tě chrání. No jo, tak to je teda tě chrání jenom trochu. Ty kokos. Ale tady ten loot vlastně vůbec nepotřebuju třeba. Takový zbytečný. Hele, a tak u SPčko si vezmu. Hele, tak už se to tady nalootím, jako proč ne, že jo? Já se tady bez problému nalootím. Já se tady hezky nalootím, už tady mám zadarmo otevřený igloka. A našel jsem tady prostě doslova teda no to nebyl glok, to bylo u SPčko. Tak tady tu machine gun jsem tady našel, tuhle tu machine gun. Čemu? Takhle to hrozně rychle to se jako střílí. A je prostě 10 000, takže já jsem za to dost rád. Jsem za to. A tady teda jdeme, a tady je. Jo, tady je ten minikan za 6 000. Ten jsem tady kupoval. A neumím mluvit. Zase. Jako vždycky. To není žádná změna vůbec. Já vždycky neumím mluvit. Já si to rozevírám, to je ty balíčky, protože když máte svůj dům, tak pak ve svém domě si to jakoby můžete, já vám to prostě ukážu, já jsem teďka to, tam jsou další dva, já už je sbírat nebudu, já mám hrozně moc. Teď jsem chtěl něco, dobrý, já jsem si chtěl teďka odjet. Jo, to vlastně můžu dělat pomocí parkouru. Si aspoň budu trénovat parkour. Takhle hezky. Ale ne! A taky jsem chtěl říct o streamu, že stream dneska nebude. No teda nebyl včera ani dneska, protože bude zítra. Zítra v pondělí v 5 hodin bude. Jo, no v 5 hodin bude a bude to, protože až v pondělí, protože jsem zjistil, zrovna včera jsem zjistil, že na to, aby se mohl streamovat, tak to musí jít povolit a bude to trvat 24 hodin. A já jsem tak zapomínal jsem, že jsem to zapomněl. A vlastně jsem na to vzpomněl včera v 9 hodin a 51 minut. Jo, přesně tak. A to znamená, že teda dneska v 9 hodin a 51 minut, tak už budu moct streamovat. Samozřejmě, že v 9 hodin asi nikdo nepřijde na stream, to už asi třeba někdo bude spát, někdo zase ne, jo. Počkej, budu ukrat z helikoptéru, jo. Já mám sebe, nemám lockpick. Hejka, já se jdu asi koupit lockpick. Ale já jdu vyházet ty typy, které nepotřebuju. To nepotřebuju. Tohoto kartu taky si myslím, že nepotřebuju. A normálně to asi bude všechno. Já si teda ještě jdu dát toto. A hele. Máme tady tu zbraň, jaká myš. Tady máme tu zbraň.
Zadarmo. Ty krása, dneska je celý velký den, jak říkám, má normálně. Já si teda koupím místo, myslím, že máte 3 místa, jsem si tady to místo a tady to místo, ne. Jo, máte 4 místa, jsem si tady to jedno místo ještě dokoupil. To je jenom za 19 Robuxů, tak to je to, easy, to se samka, hezky to normálně dám. A tady to další je taky za 19 jenom. Tak to si taky koupím. A dám si tam hezky tohleto. Tak. A už to takhle tady všechno mám takovýhle seřazený. Dobrý. Mně ještě teraz bylo 132 Robuxů. Mám docela málo, pro někoho to je hodně, pro mě to je docela málo. No jako pro mě to, není to málo, že jo, je to docela dost hodně, 100 Robuxů, to je docela hodně. Já koukám na to AKčko. Jo, tohle mám, AR15 mám za 2500. Tak a máme jirka zadarmo, tak to je GG. Jo, takže tady mám tato zbraň a tu kartu. Dobrý, tam. Tak jako nechci přijít o zbraň, která stojí 10 000, jo. To by úplně nechtěl nikdo. A našel jí zadarmo. Jo, tady to je... Ono to vlastně, když ve svém baráku, tak máte... Když ve svém baráku tak máte tu věc, tak je dobrá, protože vy si ji můžete takhle to a můžete si tady vyrábět jakýkoliv zbraně chcete. Mě se tady boku. Vlastně jakýkoliv zbraně chcete. Tady třeba tady to nějaký... OK, tak tohoto se třeba normálně nekoupíte, tohoto taky ne. Nějaký Void Game, aha, jo, Void Game je nejdražší game ve hře momentálně. A tady si třeba už Lightsaber, nebo teda ten Green Saber si můžu to... Já jsem si teda, tady v tom jsem si vlastně, tady vlastně mám na tyhle všechny zbraně, už mám vlastně všechno. Tady na to ještě nemám. Tady na to ještě nemám. Tady na to nemám, tady na to nemám. Tady na to nemám. A tady na to nemám, tady na to nemám. Jo, to je Gold Eagle, no tak to vlastně nějak nemám. A Gold AKčko. Jo, ona je i P90 ve hře, tak to vůbec nevím. Že P90 ve hře. No nic, já jsem si tady, jak mám, jste viděli, že v té skřínce mám minigun, tak ten jsem si tady přesně vyrobil. Můžu to vyrobit znova. Jo, tady, no a tady to přesně takhle sbíráte, to je ty boxíky. Protože když je takhle sbíráte, tak pak takhle, pak takhle do toho dostanete ten materiál na udělání těch zbraní, tak z toho budete dostat ten materiál. Třeba tady toho, jakože třeba z černého prachu mám 200, z 200, takže už ho dál sbírat nemůžu. Takže takhle, a co tady děláte? Kámo, to je přesně, tak kam ty chceš ty? Ne, ten mi dává, tak pojď. Tak pojď, ty mě tady bude zabít, jo, bráško. Tak pojď. A zabili jsme ho, protože když takhle bude ležet na zemi, vy pak zmáčknete, myslím, že pokud hrajete na počítači, jako já hraju na počítači, a zmáčknete Ečko, tak na něj dupnete. A pak, když na něj dupnete, tak ho zabijete. A nebo když prostě do něj všechno vystřelíte. Dobrý, já mám teda asi jako úplně všechno, co jsem vám potřebovala říct. Tak, to asi všechno. Ještě nejvíc, kolik jsem měl peněz v Ohio, bylo 915 000, asi nějak jsem měl. 915 000 a teď mám jenom 566, protože jsem si přesně koupil ten barák za $400 000, jo, $400 000. Je to tady ten obří masivní barák, jo, protože nějaký barák na prodej, tady není žádný, jo, tamhle barák na prodej. Tak měl jsem asi nějak 915 000, nebo nějak tak. A koupil jsem si tady ten barák za 400 000. Přesně tady ten. Takovýhle obří. Change model je to tady tento, huge house.
provedu vás vnitřkem. Jo, nedívejte se, že tady takhle jsou ty skřínky, vypadá to dost divně, ale ty skřínky, aby se sem nikdo nedostal, protože může někdo rozbít okno a pak se semka dostat a to já nechci. Jo, tak to je asi moje nejoblíbenější prostě můj nejoblíbenější obraz v svém baráku. Tady mám Ohio, vítá tě Ohio, tady mám nějaký věci, které jsem třeba už udělal, to jsou takový trofeje. Tady si můžu koupit vždycky Glocka. Tady pak je horní patro. A zde je tady nějaká random místnost, kterou jsem ještě nevybavil. Tady je druhá random místnost. Tady je třetí random místnost. To jsem už trošičku vybavil. A tady nahoře je moje skrytá, jakoby, prostě moje skrytá ta prasovna, taková menší. A to je prostě asi nejvíc mým obraz, který mám v celém baráku. Takovýhle prostě obraz. Já vám teda ukážu ještě tu moji tajnou pracovnu, do který nikdo nemá přístup z mýho klanu. Do toho nikdo nemá přístup. Z mýho klanu vlastně. A já vám to ukázat nebudu, možná vám to ukážu za nějaký speciál. Pokud to chcete vidět, tak vám to ukážu za nějaký speciál. A tady to přesně je. Je to tady ještě sklep. A jsem když tak kliknu na tom koberce, tak tady pak tu a pak tady takový žebřík a takhle tady sklep. To je přesně u tady toho baráku za 400 000. Tak je tady takhle sklep. Tady mám ještě jednou tady ten table. Tady mám ještě moje obrázky mýho klanu. Tady, takhle když to zvednu, tak takhle tady je moje menší pracovna. Kde mám momentálně, kde mám diamond, kde mám diamond ring. Pokud se na něj, teďka vám ho ukážu na video, samozřejmě. Tady můžete prodat asi za, tady jsem jenom našel myslím, že v květnictví, když jsem ho vykrádal v té hře, tak jsem to tam našel a ten můžu to prodat asi za $6 000. Jo, takže já jsem se takhle tady schoval. Tady mám kamery, baráku, všechny. Tady to je vlastně kamera před dveřma, kdyby někdo mi ťukal na dveř, tak se takhle můžu kouknout. Tady je 6. patro a to je už vlastně všechno. A pokud chcete teda vidět moji tajnou místnost, tak určitě mi napište do komentářů. A pokud tady na tom videu bude třeba takových... Pokud tady na tom videu bude 10 lajků a napište mi do komentářů, ať to udělám, tak ať to ukážu, tak to udělám. Ale musíte být 12 lajků na videu. To zase teda bude pro všechno a zatím všechno. A se zde s vámi už loučím, to asi je teda všechno, co jsem vám chtěl tady ukázat a trošku vás tady provést tou hrou a takhle. Úplně jsem vás jako neprovezl celou hrou, jo. Ale je to takováhle dobrá mapa, když tak si zahrajete, co jmenuje se Ohio, Ohio se jmenuje. Já to pak ještě napíšu do popisku videa, takže když tak zkoušíte do popisku videa. A zrovna vykrádají banku, koukám. Jo, tak to může takové být. Dobrý, vykrádáme hezky peníze. Ty kokos, tak tady to teda jede. Dobrý, tak jsme dokonce ještě vykradli banku. Jsme dokonce ještě vykradli. Vykrádáte banku! Takhle to vypadá, když vykrádáte přesně banku. Dobrý, já tam nechám radši být, ale jdu pryč. To vypadá, když teda vykrádáte banku, já tady klejím 500 korun, teda dolarů. Tady máme přesně kladovnictví. Tady máme. Já se vykradejí, co? Jo, já jsem tam nedostanu, protože to je vykradený, můžu se tam samozřejmě že dostat tamhle tím dolem, akorát, že to teďka dělat nebudu, protože nechci zbytečně utrácet peníze za den.
Vlastně nechci to tam teďka jít. Udělám to tady zkrátkou, prostě tam vyskočím. Vyskočím sem. A pak vyskočím sem a už jsem takhle tady. Hezky jsem už takhle tady. A teď tady vlastně všechno. Jo, tady ten kufřík přesně mám. Pak až budu mít hodně peněz, abych si chtěl koupit tu tašku. Ale ta stojí 2 miliony 500 tisíc, což je hodně. Jo, tak vlastně to vypadá v saveu. Nejdražší, jak jsem říkal, nejdražší gem. Jo, aha, no, tak promiňte, ale Void Gem. Nejdražší gem ve hře je Dark Matter Gem. A ten vlastně má jako cenu nevyčíslitelnou. Druhý je ten Void Gem, který je diamant. Můj asi největší sen je najít ten Dark Matter Gem, protože to, nevím, za kolik to můžu to třeba prodat za milion, jo, já nevím. Já nevím, za kolik třeba jako má cenu, ono to asi zjistíte, až pokud budete mít a pak byste ho chtěli prodat tam u toho, na tom black marketu, na černém trhu. A to je asi všechno. Tady ukážu jednu věc, kterou jsem jenom našel, že tady, když se dá mapu, tak tady jsem takhle tady u gymu a skateparku, tak tady mezi gymem a skateparkem je metro. Když tam půjdete, tak tady je Easter egg na Squid Game. Vidíte to tady, Easter egg na Squid Game tady je. A pak se tady chtěl ukázat jednu věc, kterou nevím, co tady je, ale vždycky mě hrozně rozesmála. A to je tady ta, že tady prostě je krysa. Prostě je krysa. Takováhle. To je teda asi pro dnešní video všechno. Já se tady rozloučím s váma. I krysa se s váma rozloučí, ne. Tady to asi všechno. A když tak se uvidíme u příštího videa. A zatím čau.